Město chystá rekonstrukci stromořadí rostoucího v dělícím pásu na silničním okruhu ve Střelecké ulici. Zájemci o rekonstrukci stromořadí se mohli v tomto týdnu přímo na místě dozvědět víc. My jsme se chtěli sejít s obyvateli města a vysvětlit jim akci, kterou připravujeme, aby s tím byli seznámeni dostatečně dopředu a nebyli překvapeni, až se ta zakázka začne realizovat. Rekonstrukce se týká stromořadí v úseku od křižovatky Střídou Karla IV. Až po křižovatku u Soutoku. Velkou proměnou projde úsek mezi křižovatkami Gočárova a Vlipkách. Stávající stromořadí je ve špatném zdravotním stavu. Tak on ten stav je vidět na první pohled, je vidět, že vlastně to stromořadí není celistvé, spousta stromů tady chybí. Jo, z našeho pohledu na druhé straně je vidět, že řádově polovina stromů tady už není, protože byly v minulosti pokáceny, protože uschly, anebo byly tak schátralé, že ohrožovaly provoz na velmi frekventované přilehlé komunikaci. Ty důvody, proč se tak stalo, jsou nabíledni, jednak se jedná o velmi frekventovanou komunikaci, to znamená velmi zatíženou z hlediska provozu, a jednak, jak ukazuje fotografie z roku 1972, tak vlastně při stavbě komunikace jako takové, tak došlo k velmi zásadnímu a významnému negativnímu zásahu do kořenového systému z těchto stromů. Obměna bude probíhat po etapách a jasné je už i to, jaké stromy nahradíte špatné. V úseku, který bude celý kácen a nově vysázen, bychom vysadili platany, protože jsou méně citlivé k zasolení půdy. A vlastně na úseku, na tom druhém úseku mezi křižovatkou v Lipkách a Soutoku, tak tam je stromořadí složeno z více druhů stromů a to druhové složení bude víceméně zachováno. To znamená, že stromy se tam budou vracet v podobném složení. Práce ve dvou úsecích začnou podle počasí v nejbližších týdnech a skončí na jaře příštího roku.